Nie widziałem. Ale to puszczę. Ještě jednou a možná trochu větším úspěchem, protože tohle nefungovalo ani náhodou. 60 FPS stream může být trošku těžší, to je pravda. A musím si taky zapnout lépe mikrofon, protože minule nebylo vůbec nic slyšet a to je mi docela nepříjemné. Tak. Disable microphone effect, to je to, co potřebuju. A teď? Pokud mě omluvíte, no vlastně vy mě neomluvíte, nemusíte mě omluvat, já to zkusím zahrát, já to zkusím pustit. Chybná odpověď se mě zajímalo proč. OK, no vypadá to, že tady máme obraz, člověče. Server, zkusíme to offline ještě jednou. Nevím, co se stalo včerejšku, to vypadá tak nějak divně. Jdeme na poušť. Typická poušť. To vypadá, že nějakých 65 tady nic nehrozí. Tady 65 nehrozí, akorát možná. Měl jsem dál Nations. Tady to mám zaplay vesel. To je taková. A bych si možná mohl podívat tady, co mám nastavení. 900, anti-aliasing. Dobře, to asi nechám. Dám platformovku. Tak, bude nejlepší. Jo, vypadá na 60, zatím. Ne, už zase 30. Teď si no. Zkusme trochu přijet, možná to bude. Já musím bude se přehánět. Dobře, to už je 60. Ještě jednou. Pojď. No. Co myslíte vážně? Nezapomeňte hlavním cílem toho streamu, věřit, že se FPS dokážu streamovat, ne že se mi tady tohleto nepodaří projekt. Co je to pravděpodobné. Takže se tady někde šmí. Musím jít po nějakém našem tak to lepší. Je to platformovka, takže tady na času ani moc možná nejde. Z toho každý mokra, no tak to už nejde. No, ten si mi tu zdá ještě docela dobře, že 60 FPS nebo 30 FPS zkusí dělitelný, tak to hodně toho tak budu mít. Dobře. Tak to bude trošku malinko. Můžeme zase dva. Tam je minimum maximum.
si zase som povedal, že nie. A výborný. Poďme na to. A sakra, to neviem, jak sa minule dal. Ne, to si děláte srandu. Tak nic. Končíme. No, bylo to zábava.